Ahoj, vítám tě u tohohle videa a toto video je trošku netradiční, protože je to 100 hráčů plní moje úkoly a je to zeditovaný od Sira Kariho ze streamu, kde sám řekl, že by tohle video nevyšlo, tak jsem se rozhodl pro ty, kdo nebyl na streamu, ať vidíte zeditovanou verzi, i pro ty, kdo byl třeba, ať vidíte zeditovanou verzi, nějaký vtipnější dodělávky a snad se to bude líbit, taky budu moc rád za like. Protože samozřejmě ještě můžu udělat druhý díl, kde zase to zedituju takhle a bude to 100 hráčů plní moje úkoly. Samozřejmě odběr se zvonkem, toho budu moc rád, když mě dál budeš sledovat. Můžeš to sdílet dál mezi své kamarády a přebyl to poslat je Karimu. Ať si to taky všimne, že jsem tenhle edit dělal a teď si užij už video. Takže zatím se měj ahoj. Tak jo, otevřu server. A my se napojili úplně všichni, nice. Okay. Ty vogo, tady je hráčů whitelist on, ježišmarja, jestli nespad server. Ok, všichni jsou tady. Dobrý, dáme tomu chvíli čas, dej mi OP. Dej mi OP, on už má OP, má červený jméno. Ven, dělejte, běžte ven, kdo tam zůstane má ban, kdo tam zůstane má ban, pryč běžte do prčic. Kdo, no to, no. Tak jo, tp a do. Sirio, Kari, je tady ten pomocník? Kdo tam zůstane má ban? Je ten Maximax, který mě tady má pomáhat. Třetí kolo už nebude, je mi líto, šéfe. Všichni mají chleba, kdo vyhodí nějaký jídlo, tak má ban. A myslím to vážně. Něco těžkého hned ze začátku. Začneme parkourem vždycky začínáme. Jedním skokem, jeden skok. Běžte na to, Oši. Běžte, šup, kdo spadne do vojdu, jakkoliv má ban. Tam ten týbek se o to postará. No, už skáčou. Ok. O, hodně lidí padá, ale ne tolik. Docela se to laguje. To je možná tím, že je zapnutý chat, co? Tak běžte na to, Oši. 30 sekund. Tady to bude rychlovka, tady to dáme. Budu dělat těžký úkoly, tady to půjdeme na rychlovku. Banuj, kámo, banuj. Uděláme to těžší. Zpátky budou dva skoky. Ne, ani na to nemyslí, kámo. Tady to nepůjde. Tak já, zpátky budou dva skoky. A zpátky. Tady to už je těžší, tady to už je o hodně těžší. Běžte na to. Pořád se to loguje, pořád jich je tady tolik. Nejde se připojit, už je plno, hele šéfe, už je plno. Běžte. O. Ne. Ale ne. A kdo vyhodí nějaký jídlo, tak má ban. A myslím to vážně. No tak, Oši, šup. Tady to eliminuje tolik hráčů. 20 sekund. Nebudeme to nějak zdržovat. Běžte hop, běžte šup. Ale no tak, Oši. Perníko samýgo. Tak jo, bup, běž, kámo, běž. No, už to začínám ničit. On spadnul, výborně. Třeba druhého pomocníka. Kdo napsal první já? Knedlíček já trví, okej. Okay. Ok, tak máme dva pomocníky a vyšlo banování rychlejc. Protože ten týpek to nedává. Dáme zase to s tou lávou, to se mně líbilo. Víte co, dáme to takhle, nebude to láva. Prostě kdo spadne, ten má smůlu. 50% budou, v trávě teďka budou díry. A kdo spadne, ten má smůlu. Bum. O! Ale ne, ono to neudělalo tak. Ono to neudělalo tak, jak jsem to chtěl, ok. Bum. Kdo chcípne, má smůlu. O, oh. Ok. už umírá. Víte co, dáme to ještě jednou. Cože? Tak. O, tady ten, ale ne, perníček spadnul do lávy. O, tady to není dobrý. Tady to, o, tady ten chcípnul.
Díky. Ježišmarja, jestli se to nespadnu, prosím, ať se to nenaglo. Dobrý, pěkný, dobrý. Už tady není vážit moc hráčů. Já mám nápad. Tady to bude zajímavý. Enchant. Syria Carry. Enchant. Looting 3. Tak já mám looting 3 na meči. OK. Takže vyberte si, který chcete. 1, 2 anebo 3 gunpowdery. Kolik vypadne z creepera? Ten týpek si věří na 3. Eliminuju 2 týmy, takže si dávajte bacha. Jenom ten, jenom podle toho, kolik vypadne, ten tým přežije. Ten týpek je tady vážně sám. Hop, hop, běž. Tyjo, tady ten týpek. Mě štve. Tak jdeme na to. Kolik to je? 4! Ok, znova. 2? 2! Ok, 2 přežili. 2. Ten mě zabil ve Skywars, no má smůlu. O, 100 korun, díky šéfe. Díky. Kamo, tak si vyberte ještě jednou. Dáme to ještě jednou. Kolik gunpowderů vypadne z creepera? A nebo dáme nějakého jiného moba, možná? Ne, necháme toho creepera. Všichni jdou na 3, 2, ok, věří si. 3, 2, 1, konec. Kámo, běžte tam. Pěkně, ok. Jo, na trojici jich je nejvíc, doufám, že vypadnou 2 nebo 4. Tak jo. Kolik to bude gunpowderů? Ne, já jsem si smazal můj meč. Kolik to je? To nebudu, to nejsou 3. Ono to zmizelo! Zmizelo. 1! To si dělal srandu, on vážně vypadl jenom 1, to jsem zrušil jedničku, teďka to je 4. 1. Chcípni! 0? OK. O kolik to je? 3. Ty vok, zas většina lidí vyhrála. 3. Takže kolik tady máme hráčů? Už moc ne. Bude zajímavá úloha, tady to bude. Teď jsem dostal dobrý nápad, ale hodně dobrý. OK, potřebuju, abyste hodili enderperlu tady na to. Jde to? Ty vok, tady to jak to ne, to nepůjde, to nepůjde. Potřebuju tam dát takhle. Tady to. Půjde to teďka? O, ten tam je, pěkně. Můžete. Ty odejdi. No, pěkně. Kdo tam... běžte pryč. Běžte sem. Pojďte, pěkně. Šup, házejte. Už nemáte enderperlu? Tak jo, pěkně, gratuluju vám. Vy jste tady, dáme. Budeme pokračovat dál. Půjdeme, tady to bude už těžší o něco. Házet jdu, ha? O, je mi líto. Je mi líto. O! Ohoho, nikdo to nedal! Ale ne, ten to přehodil. Běžte šup, jde to dát vůbec? Běžte šup. O, ty vole, to bylo tak těsný. Ten to málem dal. O, ten ho zablokoval. On mě blokujou, Neblokujte. Ne, ty vogo, ok, to... O, pěkně! Maxim, ale to je ten s tím kreativem. Házejte. Pěkně, už tam je první. Neblokuj. Už tam je druhý, pěkně. Běžte takhle pryč. Běžte šup. A ska... O, pěkně. Pěkně. Jeden to nedal. Dělejte. Máš enderperlu? Vy jste to nedali, no tak to je milý. Oni to asi přehodili tady, ty je milý to. Kolik tady máme? 4 poslední. Zapnu PvP. 3, 2, 1. Teď. Běžte na to. Kdo přežije, ten vyhrál celou soutěž. Ty se hrajou všechno. O? Ty fajtěj, ten se drží vzadu, to je dobrý. Ale ne, už jde tady na Ricarda. Už jde na něj. No, běžte, já budu tady zmenšovat arénu. Fajtěj, už někdo chcípnul.
No, zmenšujeme arénu, zmenšuje. O, jeden chcípnul, myslím. Jo, jeden je mrtvej. Tady, pojďte. Pojďte, kdo to dá, Ricardo, nebo tady ten, Love Revenge? Pěkně, tady ten jde vyklínapovat. Ten ho nešetřil. Okej, GG. Ty jako chudák, ten ho teda vůbec nešetřil, tady ten Garfield. Jsem myslel, že ho nechá, aby si dali fair fight, ale nenechal ho. Petře, jsem nejlepší a hashtag včely jsou nej. Tak a to je vše. A dík za příležitost, okej. No tak to je všechno, pápa. No výborně. Tak jsem tady sám. We'll be right back.